habe ich schon ganz. Takže ahoj, já jsem Beata. Já jsem Táně. A my jsme byli u epose 257. Jen na začátek pro zajímavost. 257 se jmenuje proto, protože je to zákon o ničení cizího majetku. Hned jak jsme tam přijeli, tak všude byly nějaký harampádí a bylo to dost divné. Jak jsme tam přijeli, tak tam měl docela velký nepořádek a všechny možné věci a různý svoje umění, které pak šly na výstavy nějaký. A bylo to dost zajímavé. A ty věci... No. Když k nám přijeli fotografky, tak potřebovali Herkules a Epos řekl, že ho určitě někde má, ale přicházela část cesta k Herkulesu, což znamenalo překročit jeho bordel, který utvářel vlastně takový půlkruh a hodně se ozvalo tónu, jakože prasklo něco a spoustu sprostých slov. Pak jsme začali sprejovat náš transparent. Možná si říkáte, proč je na tom napsáno bourci. Je to bourec morušový. Bourec morušový vyrábí hedvábí a z hedvábí se vyrábí samet. No, máme to proto, protože bylo 17. listopadu a byla vlastně sametová revoluce a Epos řekl, že budeme demonstrovat nějak jinak. Byl to mimochodem Eposův nápad. A tady vyrábíme tykadla, protože bourec morušový je má takový chlupatý. Pak jsme, on je, no, když je má chlupatý, tak jsme začali vyrábět z plastů nějak ty tykadla. A pak jsme nějak se tak připravovali hromadně. Dostali jsme takovej strašně šílený nápad, že bourec morušový bude i pes. Takže jsme to nějak začali uskutečňovat a omlouváme se ti, Lipo. Má teďka jenom jedno křídlo, protože mu to druhý upadlo. Takže tak. Lipo, pojď. Mimochodem je asi dost naštvaný. Protože se mu to vůbec nelíbí. Jo, a tady je. Když jsme mu to zkoušeli na poprvé, tak to bylo úplně v pohodě. On ještě nevěděl, že to bude mít na sobě asi další 3 hodiny. Takže mimochodem to nebyl naší spolupracovnice pes, ale byl to její ségry pes. Pak jsme šli prozkoumat okolí, našli jsme tam fakt hodně zajímavých věcí, třeba nabouraný auto, který doufejme, že neřídil Epos. Pak jsme tam našli nefunkční mobil, teda telefon a chtěli jsme mu taky stříkat skate na růžovo, ale to jsme mu neřekli. No, no a pak jsme jeli někam do hospody, kde jsme si dali čaj, protože tam všude byl nefunkční záchod. A záhadně v ten den nám přestalo fungovat topení, takže netopilo, ale foukalo studeně. Tady už jsme dorazili teda pod pomník obětí komunismu a když jsme tam přišli, tak na nás hned všichni ukazovali a mysleli si, že jsme si spletli datum a že jdeme za anděli, takže jsme to všem museli vyvracovat ten jejich nápad, takže... Pak jsme, tady vidíte ty naše křídla a no a tak nějak jsme si se všema povídali a se všema jsme se kamarádili a policajti se na nás pořád koukali a smáli se, co to máme na sobě a tak. Lipo byl hlavní bod zábavy, teda spíš se na něj všichni hned vrhli, protože nikdy neviděli psa s křídlama. A když Lipo někde prošel, tak se hned rychle otřásnul, což jste mohli vidět, protože se mu to fakt asi hodně nelíbí. A když jsme mu... No, no a tady jsme si dali fotku s policajtama. Mimochodem, proč na sobě má Epos popelářskou vestu? Protože neměl žádný převlek. Tak si vzal popelář... Spíš se zapomněl. No, tak si vzal popelářskou vestu, no. Tady už jdeme na národní třídu. Zase se na nás asi všichni koukali a
potkali jsme teda takového člověka, který nes transparent a měl tam krtečky, pod kterýma byla svíčka. Takže mu to možná i chytlo. Pak jsme tady se zastavili na ten krásný výhled. Byla nám taky docela velká zima. A ten lipo tam vystrkoval z hlavu, takže jsme jakoby radši jsme neskoušeli, jestli bude letět nebo ne. Takže. Když jsme dorazili na národní třídu, vedle nás stála tramvaj, je jí tam trochu vidět. A ta teda mimochodem stála, byly v ní nějaký přednášky, my jsme se tam s transparentem mimochodem nevešli. Pak nás zastavili takový lidi, který prý Epo znal, ale nevěděli jsme to jistě. No, pak začali natáčet nějakou profesionální věc. Vůbec jsme nevěděli, co a jak a proč. A ty lidi se na nás z té tramvaje asi koukali nějak divně. A jako bylo to dost divný. A tady máme i ukázku, jak nás přistihli. Jedu. Broučci. Holky, řekli byste nám teda, kdo jste? My jsme Bouřci Morušoví. A co tady děláte? Demonstrujeme, ale polijali jsme to trochu jinak, protože ty motýly vyrábí samec. Tady je velice profesionální fotka s celým davem na národní třídě, protože tady můžete vidět, jak ty lidi si buď to fotili nás, nebo fotili sebe, to jsme teda nezjistili. A ještě tam chodili policajti na chůdách. A to taky děkujeme. Bylo.